Počkej! Chtěl jsem, Ráďo. Musím zase telefonu. Ale poslouchej, udělej tam dírku, co to máš za otvírák, ten je blbej. To ti dá do ksichtu, ty vole. Jak to stýká. To jde. Ty kráso! Tak to je ostrý! Ty kráso! Ty to necítíš? Tak pojď blíž! Ty vole! Já jsem musel přestat i natáčet. Ty krávo. Ochutnávka, kdo si teda dá s tou cibulí a bramborama? Vojta, dobře. Ty vole, Lukáši, ty jsi dobrodruh, ty vole. A teď Vojta do akce. Ty krávo, vole, ale to je fakt ostrý. Prej není, jo, aha. Snělá rybina. Vypij to. Vypij to. Já jsem si do toho dal prst. Tak už je to Vypadá dobře, ale... Ty vole, snělá rybina, hoši. Ale vypadá dobře. To je účel toho. Tohle vypadá hezky zrovna, ty vole. Ty pičo, ale to já. To je dobrá. Fuj. Já se nechám vyčichnout nejdřív. Jaký to je? No jo, tak ty jo. Je to dobrý? Ty pičo, to chutná jak... je brutálně slaný. Úplně fakt jako kokot. A pak to chutná jak zrtlevá, jak hustá ryba. Je to skvašený, podívejte se na to, jak to bublá. Ale není to tak hrozný, čeho jste se báli, teda musím říct. Jako. No, ono pozor, Ráďo, jsme ve otevřeném prostoru, ty Počkej, vole. podívej se, jak to kvasí. Vidíš to je úplně skvašený. Podívej se, to bublá. Ty krávo. Fuj, ty pičo, to je kandel. No, to splní už než moje položky. Ne, ty hlavně nejdeš ráno na mámu ráno.